do toho místa, kde jsme to brali do té ruky, tak si ji přizvednete, sjedete si rukou do toho místa a pak ho žádáte o ten čumák. Chce to zase vařená špageta, tohle musí být úplně jemňonký. Pokud se ten kuň brání, tak si tu ruku někde položte a počkejte si, až si přestane bránit. Jo? Přijde cuknutí a zahodit. Musíte mu, když si přizvenete tu otěž a chytnete si to, tak mu to na druhé straně pak musíte povolit. Teď jste mu to z jedné strany tahala a z druhé taky. Jo? On potom neví úplně.